Serafinič je opět hostem letního kina v Pardubicích. Jaký je vztah k Pardubice? Pardubice patří k nejtradičnějším místům festivalu Fabiefest. Regionální ozvěny tady vždycky patřily k nejlepším. Vlastně každou čas jsme je vyhodnocovali jako jedny ze dvou nejlepších. A z těch 19 ročníků, co proběhly zatím, tak 17 zůstalo taky v Pardubicích. Proto se tady tradičně každý rok vracíme a doufám, že tomu tak bude i nadále. Tady, ale letní kino v Pardubice, to je asi fenomén ojedinělý, předpokládám v České republice kino zdarma. Letní kino jsem vlastně tady byl v roce 2007, mě uchvátilo, protože skutečně v tomto rozsahu, této kvalitě vlastně každý večer bezplatně k dispozici občanům jsem skutečně zatím v České republice neviděl. A je to úžasná tradice a zájem diváků potvrzuje, že už by měla zůstat tou tradicí nadále. Nemáme moc tradic v naší země, které se takhle udržují, takže když už se povedlo takovou vybudovat, tak vydržím palce, aby nezmizela. Čím teď trávíš letní čas? Tady? Já jsem se letošní léto poprvé v takovém rozsahu zorganizoval tak, že trávím ve svém víkendovém domě u jednoho jezera, na jeho břehu mám ten dům a víceméně do Prahy zajíždím jen tak na dva dny v týdnu na vyřídit nejdůležitější věci a jsem celé léto tam, protože letošní léto se úžasně povedlo a já si myslím, že léto v Čechách je krásné a není třeba jezdit k moři a jinam, kde jsou davy turistů. To si ponechám na období, kdy je tady špatné počasí, takže trávím ho tady. Vypadá to tak poslední dobou, že je z tebe aktivista taky tak trochu. Prosím, to je náhoda. Já jsem se vždycky bránil jakémukoliv aktivismu, ale okolnosti chtěly, aby tomu bylo jinak. Prostě, když zemřel jeden z nejvýznamnějších Čechů 20. století, celosvětově uznávaný bojovník za lidská práva, vůdce sametové revoluce, první český prezident, všechny tyhle věci stavějí Václava Havla do dnes pochybnitelné pozice výjimečného Čecha. A tady se diskutovalo o tom, jestli do usnesení parlamentu dát, že se zasloužil stát nebo nezasloužil a jestli to bude mít řádek nebo dva řádky a takhle formálně se vlastně ta historická role tohoto člověka odbyla. Tak jsem nemohl mlčet, že jsem říkal člověk, který se celkem dotýká mnoho věcí z veřejného života, dopadá, trápí ho. Tak jsem přišel s nápadem, který je běžně ve světě využíván u takhle významných státníků, a to tím, aby vstup do České republiky byl pojmenován jeho jménem. To znamená Pražské letiště, který zatím má jméno po největší věznici. Když se vrátíme k práci, co chystáš pracovně pro podzim, zimu následující? Třeba něco i takového, jako je Česká Sodoma, to už je doba, která vlastně nepřeje takovému žádu. Přiznám se, že bych se rád vrátil k vlastní tvorbě, takže v této chvíli plánuji na přípravě nějakého filmu, který bych měl realizovat v československo-americké produkci. Co čert nechtěl naši republiku, opět navštívil papež. Když jsem dělal nějaké malé přetáčky v zahraničí, bude to neznaný projekt. Doufám, že na velmi zajímavé, když zase velmi konfliktní téma, které zatím nikdo nespracoval. Doufal jsem, že ho zrealizuju do 20. ročníku a že to bude překvapení 20. ročníku, ale je to vypadá, že se mi to nepovede, takže ten film by se měl někdo objevit až v roce 2014. Pero já ti moc děkuju, že jsi přivezl do Pardubic filmovou verzi České Sody, že diváci tady měli možnost si opět podívat se na ní. Přeju ti hodně štěstí, jednak sedmí v té pracovní rodině a v Pardubicích na celé. Ahoj. Zase v Pardubicích za rok.